Takže čus lidi, vítá se s vámi Mr. Škrovy a dneska si ukážeme něco z Call of Duty Modern Warfare 3. A bude to první kampaň. A chci říct, že to bude na části, protože nemám ještě dost odběratelů na to, abych mohl dělat videa přes 15 minutové přibližně. Nevím, jestli to stihnu, ale když tak to bude na dvě části. A kdyby se mnou chtěl někdo jakoby si zapařit mulťák, tak stačí napsat do komentů nebo na můj kanál, jak se jmenuje na Steamu, a nejlepší by bylo, kdyby řekl i svůj Skype. A tom bychom si teda zahráli. A to asi vše, co jsem chtěl říct, a teď se vrátíme ke hře. Tam si ty svině. Jebem to. Já se s nima nebudu párat. Já na to, kluci. Okay, no. Bazooka, ty pičo, to se bude hodit. No, dělej. Pomalej. Na teď to být ještě jedna z... Aha. OK. Tak si vezmeme granátomet. Vole AK. Granátomet AK. Luxus. Otevři pičo. Aha, jo, tam je vlastně ta svině. No po nich. Knifem. Dobré.
sexualizovaná už normálně nějaká. Okay. Dám. Jo, sorry, vole, jsem se, že jsi proti. Se v tom taky mám vyznat. Padni, vole. Ejo. Mama. Aha. Stalista. Sorry, vole. Mhm. Grizzly, ty vole, medvěd grizzly, no, taky dobrý. Ty mají jména, typa. No, já se jmenuji Frost, nebo jak taky, no. Oh my god. Chcípni, vole. Aba. Stalo jste, baby. Spiňa. Madafaka. OK. Chceš. A má. Aha, jsi se mnou. Já jdu na dřevěnáme dětku. Ježiši. Joj, zrychli. Aha, tam... Instagram. Dobré. No bad. Headshot. Eda. Jo. Aha, my už granát asi nemáme. Nebo jo? Luxus. Jeso. OK. A já to baby. Sorry Frost, nebo Sandman vlastně. Knife, no. A jo, vole. OK. Dobré. Já vím, že budou tam. Dobré. Smrdíš, babo. Tak budou tam. Tak jim tam dáme malý pozdrav. Aha. Ještě by měli být tam, aha. OK. Jsou tam ještě. Tak jako, já tu bazuku nepotřebuju, že jo? Tak proč ji nevyužít? Ještě nepotřebuju predátora, ne? Ještě tu není ta helikoptéra.
Bože, jo. Tak se nejdřív schovám. Aha, no už je tady. No nic. Pa, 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 pa. Ej, ty. Svině. Piča, já jsem si chtěl vychutnat. Vole. Co takhle predátora? Aha. Jo, na ní vlastně máme jít, aha. No, vole. Luxus, jo. Aha. Taky dobrý. Aha. Vole. I coming home, I coming home. Oh. Pičo, není to nějak moc. No jedna. Čo? A držu hůb. Vodí, nevodí. Já vím, že jsem dobrý, no. Já, to, já nemusíš, dětku. Kde je další? Aha. OK. Shit, shit, motherfucker. OK. Waka, madapaka, papa, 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 shit, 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 no, ty vole, to je taky hovno. Aha. Držubu. A jo. Jo. OK. Dobré, dobré. OK. To je všechno, ne? Tak to je všechno, tak já se s vámi loučím. Tak v další kampani čus.